OK, takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme Sword Empire v Robloxu. No, můžeme jít asi na to, to znamená, že točil to house. A proč to tady pořád ty auta? To štve. No to je jedno. Budu potřebovat koupit pár věcí, to znamená, dám sem třeba tohle a tohle. Pak bych se mohl dát jednu ledničku. OK, vyplo se mi natáčení, takže to musím udělat celý vod znova, protože si to neuložilo. Ha, jak skvělý. Musím to ukládat častěji, aby se mi to ukládalo. No, já to udělám, jako jsem to udělal minule, když jsme vypla natáčení. A byl bych asi tak, že jsem bych dal ještě ledničku, tak. A tady takhle bude pokladno. Tady dám utilities a tady takhle rotate. Tady takhle bych dal pokladno. Třeba takhle sem bych dal pokladno. No jde o to, jestli tam ten týpek vleze. Máme sem tyhle ty dva. Jo, vlezl jsem. To je zajímavé, že on tím proleze a já ne. No a ještě by to chtělo nějaký věci. To znamená, budu potřebovat tohle, že jabka. Pak budu potřebovat hračky. Pak určitě tohle a mlíka. Já už na to nemám peníze. I kde je ten stoker? Workers? Halo? Ne, to je neblbý. Takže jsem do tohle. Jsem do tohle. Sem dám tohle a sem dám tohle. Tak, bylo ještě 5000, takže to je dobrý. Přímě. No a až tak už funguje. Tak, nakupujte. Já bych to mohl i rozšířit v budoucnu, ale chtěl bych to třeba tak aspoň 10 000. Jestli odejdou, je tady velká fronta, tak to rozšiřuju i hned. A nečekám, než budu mít tak 10 000. No. Fúha. Budu potřebovat koupit něco, ale nevím co, je to parkovací místa nebo autobus. Ale asi koupím parkovací místa, takže buj. Já to koupím, ale další už kupovat vážně nechci. Safe. Tak, já jsem si uložil teďka safe, aby to, ale chtělo by to fakt být s pokladem. Já koupím další plot, já jako tady koupím další ten. Jej, tady. 2000! Ach jo. Mě to tak mrzí, to je tak hrozně líto, že tady musím mít. Bum. Ne! Já se mu zničí, že já jsem blbej. Utilitiesky, šary, rotate. Let's. A, je to jako předtím. Tak, a teď se musím dát podlohu. Hej, kámo. To tak blbý. Kamu, jdi sem. Tak. A nakupujte! Třeba koupit podlahy. Takže jo. Hej, proč odchází s tím, že nemám ty? Ano, už mám peníze. Kamu, to bude trvat tak hrozně dlouho. Já potřebuji být pokladen.
Hej, já ti říkám, teď šetřím na podlahu. Teď šetřím na to. 700, myslím, že to stojí. No, tak 1000 to stojí, to ještě dražší, no, okej. Okay. Stojí to 1000 a teď si šetřím na to, na kasu. Kasy potřebuju. Děkuju. Já to teďka si střihnu a až budu mít 1000, tak se zase uvidíme. Takže zatím čau. Nice. Yes. A on je tak. Plec. Manage, workers, cashier. Tak, yes. Námo, pojď sem. No, nevidíš. Tak, a teď? Už doufám, že budou chodit i sem k té kase. Kámo, no tak to jsou příjmy, kámo. Normálně, hej. Pojď. Nice. No a tohle je pro dnešní video stačilo. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud dejte like, odběr. Já se vám loučím, nazvím čau.